Tak, dneska jsem byl v Beskydech teda. Dneska jsem byl v Beskydech. Krásná příroda, všechno, super. Až zas na tu práci teda, no. Tam se rozhodli teda, investorka s investorem se rozhodli, že si nechají udělat rekonstrukci střechy na chalupě. Takový pěkný, krásný fakt tam, jakoby, ale teda, to, jak to dopadlo, to je žalostný teda, jo. To si myslím, že můžete vidět všechno na těch fotkách. Prostě to je strašný. To je zase celý na předělání, prostě, bohužel.